ตอนไหนอ้าดึบดึบดึบดึบตอนไหนนี่อ๋อนอนโอ้โอ้สปราวะอาเซซิดามาลินโคพาวซูkdy vyjde tvůj další nový hit? Oh, na to odpovím později. Teď potřebuju sváču. Pak napíšu nový hit, pak odpovím. Uf, ne, to není ono. Co pak je Izzy? Uf, nemůžu se rozhodnout, co vyrobím. Ach, vím, co se stalo. Máš jenom tvůrčí blok. Je to na pořád? No, naštěstí pro tebe mám řešení. Musíš poslouchat své fanoušky a dělat, co chtějí. Dobrá, to je geniální. Na to jsi přišla, když jsi měla sama tvůrčí blok? Já? Já tvůrčí blok nikdy neměla. No, kdybys někdy měla, pak poslouchej sama sebe. Protože to fakt pomohlo. Teď musím jen vymyslet, jak všechny ty zásoby dostanu na jarmák tvořivosti, abych získala inspiraci od poníkových fanoušků. Protože tohle zabralo. Nezabralo. Nevím proč. Dobrá, a co si počnu? Umím skvěle řešit problémy jiných poníků, ale ne své vlastní. Měla bych poslechnout sama sebe. To je ono. Musím jít tam, kde mé srdce plesá, abych našla ten správný zvuk. Yeah, yeah, yeah.